Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u 14. dílu ze hry Valiant Hearts. OK. A my se teda blížíme nějaké té vesničce, která byla pod nadvládou tady toho uskupení německého. Ale to vypadá úplně jak 3D fotka, ty. A tady máte zase další poučné věci. A nyní zase útočili Francouzi. Takže kdo ví, jak to dopadne, nedopadne, jestli nás uvidí rádi nebo ne. Oh fuck. Aha, musím rozbíjet. Už se kapinku vyvětralo. To nevypadá dobré toto. Celé je to nějaké zaplinofikované. Jale, hele, hele, kolo. Kolo, ale... Lajko, come on. Lebo Lajka neumí lézt po žebříku. Tak se musí takhle vyvést jako jak prasátko. Tak pojď. Ke mně. Oh fuck, jo, ono to bylo nějaké za to. Počkej, to bude nějaká kulišárna. Jelikož... A to je univerzální pes, on umí jak německy, tak francouzsky, vůbec... What the fuck, jo, há, ono se to vyzvedávám, tak to jo, já myslím, že to je žebřík. Lajko ke mně. Nevím, kde si lajko, ale ke mně. Vůbec, oh. Nějaká... Nevím, to mě docela zajímá, co to je, jak sakru. Ration ticket asi, nevím. Jo, to je na chleba a tak dále, prostě přídělovej ten ticket. Počkej, já tady něco musím hodit po žebříku. Já tady žádnej... Házecí item ale nemám. Lajko? Našla si nějaký házející item? Můžu to dát zpátky? Nebylo něco na tom vlaku? Asi jo, nebo... Nebo co to bylo, protože... les už. Lebo já absolutně fakt nic nemám. Ne, tady nic nebylo, počkej, tak když mě... A ne, Bčko. Ono mě to někam veme. Doufám, že mě to neskvišne. Lebo to by bylo docela v ryti. Ono to ještě někam jde, ale... Jo, vyvětrat víc potřebujeme, jasné. A tamhle něco v Ačku, OK. Jak se mám dostat... Jo, jak se mám dostat lajku, když neumí po žebříku, to je docela dobré, počkej. Aha, už to chápu. Jasné. Jo, a já jí musím nějak helfnout, lebo ona je pitoma. Ona mi hodí... What the fuck, ale co s ním budu dělat pak? Ty nejsi schopná to přeskočit? No mě to jistě jak ničemu, já ji tam nedostanu. Co tady budu dělat s plechovkou? Duhá je. Počkej, to vymyslím sám, já říkám, že jsem tak až moc pitomý, že bych to nevymyslel. Lajko. Takže s tím hned, jo. Já tam teď nevidím absolutně, ach, jo, ji musím navigovat. Počkej, tak, Bčko. Nice. Ale... To je nic víc není, že ne? Počkej, k čemu mi bude? Když mi podá nějakou plechovku k sakru, to je kolektorský item nebo ne? Není, tyjo, tady asi něco budu potřebovat. Já jsem blbej, tady vlastně tady to, že s tím můžu hejbat, pak ne. Počkej. To bude ono na tu, ty tady bloudím jak blbec. Ach jo. A i to musím dát asi blíž, aby ona na to mohla přeskočit, ne? Lebo lajka není sportovkyně. Tak. A jenže nevím, ale jako... Jasné. Ach jo, mě to, tyjo, člověk si to všimne. Ale aspoň jsem nepotřeboval nápovědu zase. Tak, teď mi přines plechovku. No, davaj. Jo, ke mně. Ježiš, ty, ještě bys mi to sežrala. To...
Ne, co je, tam nechci. To úplně nutilo někam jít tam, tyjo. A na tu ty, ne. Já se to musím hodit tam. A co s tím mám dělat? What the fuck, proč mě to nutí teda to? To chci takhle zničit. No, jasný, to bouchlo, tyjo, a pak mi to říká, že nemohu. Lajku, kem... Ah, musím vyzvednout lajku, lebo lajka je churavá. Ach jo. Tak pojď. Kam utíkáš, jen tam zůstaň, já tě potřebuju tady u toho. Poles. No to byla nějaká výbušná... Tyjo, snad to, to byla plechovka, ne? SOS! SOS tady je. Nevím kde, ale někde tu je SOS. Oh fuck. Fuck. Počkej, můžu udělat takhle chuligáni. Ne, já si musím takhle vyskýt asi tohle, že jo? Oh yeah. Asi aby jsme lépe viděli. No ne, že by mi to zrovna dvakrát, třikrát pomohlo i tady. Ale aspoň se tady můžu více orientovat. Tady OK, zase nějaká páčka. Jo, to mi nepomůže. A co tohle? Jo, tam bude nějaký ten asi věcička na to. Co mi pomůže něco vyzdvihnout, ale momentálně tady... Já tady nic nevidím prostě, což je potíž. Já to musím vyčistit asi i tady odsaď, ne? Jasné. Chuligáni! Mhm. Jo, tam je jenom kolektorský item, to mi zrovna dvakrát teď nezajímá, abych řekl pravdu, ale... Ježišmarja, to je ještě horší, tak počkej, se musím zorientovat. Aha, tady nic není, tady taky ne, ale koš zase. Už vím, ten koš vlastně potřebuju tam, já ji převezu, ona mi to tady vohne, ok, takže lajko. Dej mi like. Vlesi do koše. A musíme tadyhle vzít, ježiš, kam jsem to zase dal, prasátko lajka. Sakra, nehejbej se. Tak, zůstaň. OK, máme ji. Vyhodíme ji. Šup. Nepotřebuji help. Vždycky, když to udělám, tak se mě to zeptá, jestli potřebuji help. A když nevím, tak se mě to nezeptá, jestli potřebuji help. Šmejcké toto. Tak, lajko, hop. Ale počkej, tohle jsi mohla vzít do huby. Tak mi nevzala kolektorský item. Vlez do toho. Good game, přesně tak, a velmi kolektor. Xko, Xko. Tak, skvělý. Automaticky ho mám, což je dobré. Oh yeah. Oh yeah, počkej, ale tak bych to potřeboval zpátky teď. Počkej, Bčko. A ať mě to neflákne. No. Jo, někdo tam potřebuje to SOS. No, já nevím, jestli mám, ej, do pytle, takhle, stop, tak, šup. Jo, tady tudy, přesně tak, já jsem to vykutil, úplně dobře. Aha, a tady se dá jít v podstatě nic moc nikam. No jo, pořád je SOS, ale tady by co, ne. Nemůžu to prorazit. Ale potřebuju to tu vyvětrat. What the fuck, kde jsi tu vzala? Lajko? Co mám tady ale dělat já? Tady nic víc není, to je největší problém. No to je dobrý, no. Aha, ještě lepší. Jenom tam asi ne. Nebo jo? Nemám vzít ty žebříky? Ne. Já se tam musím prostě to proplížit. Očkej, neboj, už na tom dělám, ženská. Ale vidíš, už to tady bude za chvilinku vyčištěné. Snad. What the fuck? Aha, chytni to. Teď jsem se to snažil... Si pořád tady budu propadávat. Malý Karl.
Oh fuck. Hrdinská to oběť. No. Já teď nevím, jestli ji táhám dobře, ale asi ji táhnu dobře, jelikož má nohy tam a tady v té hře na tuty by nešla přeházovat zleva doprava. Takže teď ji odtáhneme z městečka, z domečku. Nebo ze zbytku domku. Co já to vůbec hlavně moc nevidím, což je asi tak největší potíž, že tam moc nevidím. No. Oh. Papa. April 16th, 1917, Emile was still sick. But the general needed every soldier who could stand to launch his big offensive. Once again, it was to be the battle that would bring an end to the war. Okay. Co mě tak buzeruješ, Mejde? Já tady makám jako blázen. Šéfe. Makej. Makej. Beru. OK, máme, jsme úplně všichni vojáčkovaní. A jdeme teda doprava dle tady toho náčelníka. No tak to nás buzeroval a sám tam zůstane. Tady pánu chybí ruce, nohy. Silně pozitivní. Oh. To je hodně pozitivní, jak kolem vás chodí s těma zraněníma. Když on ještě bude buzerovat, lehně. To mi připomíná ten začátek. Hrdě útočili a popadali jak mouchy. Ano, je... No. Jak buzeruje, ne? To je fakt... Kamarád inteligentní. A sam tam zůstane, ne? To se asi mělo přeběhnout. Dokud to šlo, no. Naštěstí to jde pořád. Nazdar vojáčku vzadu. Ale hele, tady mám dokumenty, počkej, to chci. Vem je. Nějaký další dokumenty, se s vámi kouknu, co to je vůbec. Nějaké dopisy od ruských oficírů a tak dále. Tady máte fakty. No. Nepříliš pozitivní fakty. Špionáže. Tak jdem. A what the fuck, jak jsem to asi měl vědět. To budu zase teď tady dávat tam a zpátky, ne? Tak dělej, kámo, pojď. Jo, on to bylo je vidět, aha. Já nemám to. Jo, ty to máš, ty jsi vybavený, kámo. Ty si dělej hlavně. Ne. Tak dělej, já to nechám na tobě. Jenže on to koupí a to po něm budu muset... No jasně. Ne. Počkej, já musím počkat, až on vystřelí. Já tam nepůjdu přece předem. Teď už... Chtěl taky běžet do kulometního hnízda, to je fucking, co je? No chytni ho, nekoukej na... Pane bože! Zavři... Tak, poles. Přece to tam nenechám zebnout, že jo? I když on to má asi už chlapec za sebou. Chlapec, jsi odvážnej. Ježišmane, dělej. Dělej. Nechci to znovu opakovat. Honem. A kopeme tunel, kupeme tunel. Ty, já už mám jenom jednoho? Dá si s nich good? Počkej, oh fuck, a tady mi to nevadí. Dělej.
tohle nám prostřílí jak nic. Ale ta textura, co je tmavá, tak tam je jasně to. Ta je jasná, že přežije, ale tady to už nepřežije. Do pytle. Hihi, já si to stejně vemu. Jsem s nima vychcel. To nic na ní? To je zase taková ta taktika, tyjo, kdy máte utíkat a nemáte utíkat. Tohle to bych musel se sejmout úplně. Fuck. A bacha, já tady nemůžu kopat. Až tam nemůžu kopat. To je pěkně na prdelku. Jakože... What the fuck? Tady ty věci na přesnost já nemám moc rád. Nicht gut. Dá si z gut. Ja. Tohle už bylo dobré. To je hustý. Tohle je hustý. Fuj, tady byl. Dost takové hororové docela. Ježiš, to je blázen tenhle ten oficír. Ale můžeme se za ně schovat, to je dobrý. Ach jo, ne. Tak, teď mě jenom zajímá, jestli... No, tak to jsem měl běžet. No, možná jsem udělal dobře, že jsem neběžel. Kdo ví. A on by se to asi dalo stihnout. No, jen tak. A tohle už je... Byl jsem odloučen od své jednotky. Tohle to není dobré. Tohle už jsem zvlád. Ale hodinky, nebo co to je? Nějaký medailonek zase. Jo, už jdeme zpátky. Hlavně si neustřel zadek. Ještě dál, aha. Oh fuck. Ještě kulomet do toho. A ještě fanatický důstojník do toho. Přestaň střílet. Zpátky. OK, dopředu. To... Proč já tam vždycky vlezu na to nejblbší místo. Bacha. Tak a honem dopředu. Tak, takhle se to muselo udělat, aby to šlo. Jenže tady to je takový vojenský průlom úplně na houby, tyjo. Pořád tu věčně chcípáme, tyjo. No, zase bombardování, to je takový... Ty už jsem myslel, že jsem něco zkazil. Já jsem poznal, že to odstřeli, jak oni se zastavili úplně, to bylo jasný. Ale zase, tady to bude taky, ne? Ne? Tady. Ale tohle není tak moc zábavný kolo, jako byly ty předešlý, jelikož je to takový, prostě, what the fuck? To se musí to vzít tak rychle, jo. Spotkem jít nemůžu, že jo, to by to bouklo asi, ale dal, aha, musím jít spotkem, no tak to je. Teď je to navíc ještě dobře časově omezený, že mě bombardujou hlavu, ale ono pokud přímo nesejmu tu... Já za chvíli začnu ztrácet úplně trpělivost, bude to takový, ty vole, úplně... Hlavně můžu se snažit akci, ale ono to je naskriptovaný, že to je vždycky stejný.
Takže je to takový, no. Utíkej! On úplně čekal, jak ty, kdyby nevím co, dělej. Nevidím tam. Konečně. Lenu tam stál, ty, že ho to vůbec nezajímá. Honem, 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 honem. Já už to nechci opakovat znovu. Wow, tamhle ty masové hroby, to je nechutné, lehce. A mám jenom dva spolubojovníky. To už taky není dobré. Ah. Jo, co se budeme schovávat za to, že jo? Ne? No jo, aha, on to bude táhnout, tady ten. Tak to jo. Jasný, uvolní se to a musíme rychle utíkat. Lebo už nám to nikdo nekontroluje. Oh yeah. No ale takovýhle kolo, to se, ať se na mě nezlobí, to je takový. Tak zůstanu v tomhle. Dobrý, no. Já se nemůžu sklonit. A co jsem měl asi udělat? Může mi to někdo prosím sdělit? Jako měl jsem se schovat tady úplně dopředu. Nebo... No, jako ty vado. Tak já si ho tam pošlu, ať si dělá co chce, já se s ním nebudu bavit vůbec. Nebo bej tady úplně vzadu. Aha, tak to jsem fakt pochopil, ty. Nevím, musel jsem být úplně vzadu, ale jako smysl nechápu, no to je jedno. A tohle je doufanka scéna. Jo, to je cutscéna, díky bohu. No a jak si mě ani nevšimnou, ne? Jakože by mi někdo chtěl pomoct. Fuj, tady byl ta válka, je. Kdyby si řekl jebu na to a šel na pivo, udělal by líp. Já jsme zase opuštěný. Teď jak všichni umírají, ne? Ten blondiák úplně. Taky proto se to jmenuje Violent Hearts. Aha, najednou jsem v pohodě. Tě nebudu poslouchat, šéfe, už. To je psycho už. Dobře mu tak, celou dobu jsem se na to těšil. The Nivelle offensive was a bloodbath, a butchery. Soon mutiny spread throughout the French infantry divisions, and the offensive was abandoned. Emile was jailed with the other rebels, waiting to be court-martialed. No, tento díl nebyl vůbec pozitivní. The dogs of war, man's best and most loyal friend, shared the same day-to-day as the soldiers. Whether carrying messages, saving the wounded, or sweeping for mines, they never failed to fulfill their duty. What? No ok, naštěstí jsem nemusel znovu jezdit autem. Každopádně to je pro dnešek všechno, já vám jako vždy děkuju moc za zkouknutí, mějte se hezky, uvidíme se zase příště a zatím ahoj. Ok, a tohle to je pro dnešek už absolutně všechno, já ti ještě jednou děkuju moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fanstránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.